Vítejte u zpráv z Ústeckého kraje s datem 28. února. Školáci v Ústí nad Labem shlédli dokument a diskutovali o holokaustu s přeživšími. Operetní večer jako vzpomínka na členku Severočeského divadla v Ústí nad Labem. Zástupci města Litoměřice diskutovali u snídaně s podnikateli. Zajímavou a velmi přínosnou akci si na čtvrtek 23. února přichystalo kulturní středisko v Ústí nad Labem. Pro žáky a žákyně ústeckých základních škol a místní středoškoláky a středoškolačky totiž na dopoledne připravilo promítání dokumentárního filmu Děti Antonína Kaliny, který pojednává o hrůzách holokaustu a jednom velkém lidském příběhu. V průběhu dne se pak uskutečnily další doprovodné akce. Všechny přítomné přivítala v Domě kultury primátorka města Věra Nechybová. Určitě je důležité si připomenout dopady, důsledky druhé světové války a pro základní školy, děti ze základní školy připraven program v podobě promítání dokumentárního filmu. Jehož hlavní hrdinou je člověk, který zachránil 1000 dětských životů. Já bych si moc přála, aby žáci dnes odcházeli s myšlenkou, že pomáhat bez nároku na odměnu a ocenění by mělo být samozřejmé. A to bych si moc přála, aby to bylo to, co si dnes žáci odnesou. Dokument Pavla Dražana Děti Antonína Kaliny vypráví o rodáku z Třebíče, kterého dlouho nikdo neznal. Antonín Kalina přitom za druhé světové války zachránil více lidí než Sir Nicholas Winton či Oskar Schindler. Až po své smrti v roce 1990 byl in memoriam oceněn vyznamenáním Spravedlivý mezi národy a státním vyznamenáním za to, že jako vězeň buchenwaldského koncentračního tábora pomohl ochránit přes 900 dětí. Film o tomto hrdinovi byl natočen podle knihy Stanislava Motla a v premiéře ho letos v lednu odvysílala Česká televize. Pozoruhodný snímek doplnila neméně poutavá beseda studentů s přeživším Františkem Ledererem. Také on mnohokrát jen o vlásek unikl smrti díky riskantní pomoci jiných. Do diskuze byli připraveni se zapojit také další vzácní hosté. Pozváni byli například Tomáš Pojar, bývalý velvyslanec České republiky v Izraeli, či představitelé židovských obcí z Ústí nad Labem, Teplic a Děčína. My jsme byli, jak se říká, odšiveni, vykoupaní a přišel jsem k Lager Arctovi, jo, a on se mě ptal, odkud jsem. A já jsem říkal, aus Tepličenau, Teplice Šano. Je, tak jsme Landleute, jo, Landsleute. Ich bin aus Zác, já jsem ze Žadce, ten doktor. A já už jsem byl mezi těma muzulmanama, co šli do plynu, a on řekl, pojď zpátky, jo, půjdeš tady mezi ty pracující. No a tak jsme přišli potom do Birkenau, tam jsem byl asi 14 dní, dostal jsem číslo na ruku a pak jsme mladí lidi odvezli do Osvětimi. My jsme měli jít na zemědělské práce, jo, a my jsme byli v té lodži, pak jsme byli v tom Birkenau, pak jsem byl v té Osvětimi a tam na nás čekali lékaři. A ten český lékař jmenoval se Herman, Jindřich Herman z Jindřichova Hradce a ten mě vzal do nemocnice. A vždycky, když byla nějaká selekce, tak mě vzal na pracovní tábor a zase, když byla v pracovním táboře, tak mě vzal do nemocnice. A byli jsme až do 27. května 1945, kdy mě osvobodila Rudá armáda, která přijela v bílých pláštích kvůli identifikaci, pojď byl sníž, aby je moc nepoznali, jo, a držel se tam jeden Němec, tankista, který ho pak odváděli, jo, a měl na zádech napsáno azbukou, já jsem Němec. A oni naši hlásili na něj kameny, měli stek na něj, na Němce, a oni řekli, to ne takoj, my si to s ním vyřídíme sami. František Lederer se šťastně vrátil z vyhlazovacích táborů ve svých 15 letech a jeho vzpomínky na tuto krušnou etapu života jsou stále velmi živé a plné emocí. Snad i díky věku, ve kterém toto období musel prožívat, svým vyprávěním na školáky velmi zapůsobil. Pro mě to byla úžasná zkušenost, vzhledem k tomu, že jsem nic podobného ještě jako nezažila. A bylo to úžasné, protože vlastně máme tu možnost se dostat v cítě do těch lidí, jak to měli těžký a myslím, že je důležitý si to připomínat, tu minulost, a bylo to fakt úžasný. Je hodně důležitý se z historie poučovat, takže určitě vzdělání patří k těm
faktorům, který pak lidi aplikují, když řeší svoje životní situace, a je důležitý se z toho poučit a vzít si z toho nějaké ponaučení. Na čtvrteční odpoledne bylo naplánováno další velmi zajímavé setkání přeživších a hostů. Františka Lederera, Jany Urbanové, Františka Comorka, Rud Žákové, Silvy Novotné, Zdeňka Popra, Hany Kumperové či Ivo Della Renotie. I toto setkání zorganizovalo kulturní středisko města Ústí nad Labem, příspěvková organizace města. Další důkaz toho, že potřeba připomínat hrůzy války a holokaustu, je v Ústí nad Labem velmi silná. Konec konců, jak připomněl historik a ředitel Ústeckého muzea Václav Houfek, až do roku 1938 žila v Ústí silná komunita židovských obyvatel i Němců a dalších národů v míru a pospolitosti. Co následovalo pak, mohlo být definitivním koncem pro řadu z nich. Málo kdo si uvědomuje, ale nacistické Německo bylo opravdu velice, velice totalitární a především rasistický stát. Pokud by druhou světovou válku neukončili spojenci svým vítězstvím, tak by s největší pravděpodobností žádní Češi dneska na území České republiky už neexistovali. V rámci zintenzivnění spolupráce mezi zástupci městského úřadu v Litoměřicích a podnikateli se ve čtvrteční ráno 23. února v restauraci Gurmánie na Mírovém náměstí uskutečnilo neformální setkání podnikatelů a zástupců města. Výstupem by mělo být rychlejší přímé řešení konkrétních problémů ve městě z pohledu podnikatelů. První společné snídaně se kromě pořádajícího tajemníka městského úřadu Milana Čigáše zúčastnili také vedoucí odboru životního prostředí Pavel Grindler, vedoucí kanceláře starosty Martina Skoková a manažerka strategií Veronika Šturalová. Diskutovalo se o nové vyhlášce týkající se veřejného pořádku, která zároveň specifikuje výjimky úpravy doby nočního klidu, dále o odpadovém hospodářství, ale také o možnostech využití mobilního rozhlasu pro rychlé získávání informací. Je to příspěvek města k tomu, abychom komunikovali více a lépe s našimi podnikateli, abychom je podpořili, abychom slyšeli jejich hlas. A myslím, že i toto setkání ukázalo, že ta témata města jsou pro podnikatele zajímavá a že oni chtějí dále diskutovat a hovořit, a že jsme dneska zahájili, myslím, že třeba i plodné debaty, diskuze a nápady, které můžeme zúročit v našich odborech na městském úřadě. Debata s podnikateli byla plodná a spokojeně z ní odcházeli zástupci města i podnikatelského sektoru. Já si myslím, že to je velmi dobrá myšlenka. Domluvili jsme se, že to setkání tady budeme pořádat každý měsíc, po každý to budou jiné témata, a já to kvituju. Já bych rád viděl téma elektromobilita, cestovní ruch a tak dále, to je za mě. Ale ono těch záležitostí, které jsou tady k probrání, je hodně. Je tedy zaděláno na novou tradici. Příštího setkání se mohou zúčastnit i lidé mimo podnikatelský sektor, pokud je tato problematika zajímá. Severočeské divadlo v Ústí nad Labem mělo opět vyprodáno. U již tradičního večeru operetních melodií se to už stává zvykem. Divadlo tentokrát koncertem vzdalo hold své solistce Věře Koníčkové, která zemřela 2. února ve věku 84 let. Na zdejším jevišti stvárnila téměř 100 převážně hlavních rolí. V Ústeckém divadle profesně působila 30 let. Vlastně jsme tak uctili její památku rozhodně i tím, vlastně, co ona dělala, co jí bylo vlastní. To znamená zpěvem a o tom i ten život je. A ona říkala vždycky, život začíná a končí pro mě zpěvem. A toto určitý motto jsme si i pro dnešní večer vlastně nějak tak dali jako určitou vizi dnešního koncertu. Hlavní hvězdou večera byla tentokrát sopranistka Iveta Duvková, kterou příznivci Ústeckého divadla znají například z představení Limonádový Joe. Krásná, drobná, ale přesto rozhodná žena se koncert rozhodla ozvláštnit speciálními kostýmy.
Vždycky, když mě pan ředitel osloví, ale co se týče koncertu, koncertní záležitosti, tak se mi rozzářejí očička, protože to opravdu miluju a jak je vidět i diváci. Velmi kvitují jako koncerty, gala koncerty krásný. No a tento koncert si myslím, říkala jsem to i publiku, jsem pojala tak trošku ve velkém a vybavila jsem se na to i kostýmama a aby každá ta árie vlastně stvárňovala i v tom kostýmu jako tu postavu. Takže jsem dneska vlastně měla tu čest lidem i říct, protože jsem zpívala, pan ředitel nám vybral takový krásný árie a v roce 90 nebo 91, když jsme spolu vystupovali v Hudebním divadle Karlín, tak pan dirigent právě dirigoval Veselou vdovu a já jsem dnes zpívala árii Viljo o Viljo. A právě, že mám doma z fundusu ten krásný kostým, ve kterém jsem tenkrát v tom roce zpívala právě tuto árii, tak jsem ho dneska vynesla na tento koncert. A můžu podotknout, že jsem teda lidem řekla, že toto vlastně zachovalý kostým z fundusu Karlínského divadla po povodních. V rámci koncertu se divákům představila také nová tvář Ústeckého divadla, Slovenka Viktoria Balánová. Její talent objevil sám ředitel Severočeského divadla Miloš Formáček. To je vlastně, dá se říct, povinnost těch ředitelů a uměleckých šéfů, že by měli hledat neustále nové tváře a divákům tady nabízet atraktivní tituly, ale také atraktivní lidi. Tak jako je Ivetka Růvková, tak zase vedle toho samozřejmě nastupující mládí a musí se dát taky prostor těmto lidem a myslím si, že ta moje, dá se říct, spanělá jízda na Slovensko se neminula úspěchem v tom smyslu, že opravdu jsem tam našel řadu talentů a tato Viktoria mě zaujala tím, že je vlastně napůl maďarská krev a když mi zatancovala Čardáš, tak i přítomný Miro Dvorský se podíval a řekl, přítomný byl na tom předzpívání, říkal, já jsem vůbec netušil, co máme na Slovensku talentů. A to je úžasný a já si taky chci spolupracovat, takže opravdu až ze Slovenska, až ze Sence a já si myslím, že to je samozřejmě její první takový krůček velké praxe a myslím si, že budeme mít na co vzpomínat, že právě Ústí dalo tu šanci a já doufám, že se ten její talent bude i rozvíjet a že třeba i na to Ústí nezapomene. Viktorii Balánovou budou diváci vídat například v Lehárově operetě Země úsměvů. Jejíž premiéra v Severočeském divadle proběhne již tento pátek 3. března v 19 hodin. Vysílání můžete sledovat také díky firmě KIS Plus Litoměřice, prodej a servis zahradní techniky, motocyklů a skútrů. Halo, halo, stavaři, řemeslníci, zahradníci, kutilové, Dže Tomas je tu pro vás. Potřebujete půjčit příkopový válec, pěch, topidlo, centrálu, kompresor, pilu, křoviňák či jiný stroj? Chcete si koupit stavební stroj, vapku, vrátek, frézu, sekačku, svářečku, vrták, diamant, pěnu či jiné nářadí? Zavezeme, opravíme. Dže Tomas, tým Dže Tomas je tu pro vás. Rádi vás uvidíme v Litoměřicích na Lodním náměstí 7. www.jetomas.cz. Vydání zpravodajského měsíčníku Litoměřicko 24 můžete číst také díky těmto sponzorům. Děkujeme, že podporujete regionální zpravodajství.
Hrad Litoměřice je multifunkčním prostorem, ve kterém se historické potkává s moderním. V nejvyšším patře budovy se nachází expozice českého vinařství, kde lze vína také ochutnat. Hrad disponuje okouzlujícím moderně vybaveným konferenčním sálem, který pojme až 180 osob. Ve sklepních prostorách nechybí stylová degustační místnost, navazující na archiv vín. Hrad Litoměřice to je místo konání mnoha kulturních akcí a báječných setkání nejen při sklence výtečného regionálního vína. Památník Terezín, to je malá pevnost, muzeum, ghetta a magdeburská kasárna, krematorium, kolumbárium, obřadní místnosti a ústřední márnice, modlitebna z doby terezínského ghetta a replika mansardy, které tvoří unikátní památku obětí rasové a politické perzekuce v letech nacistické okupace. Prohlídky, výstavy, dokumentární filmy, koncerty, semináře, výzkumná a vzdělávací činnost a mnoho dalšího. Památník Terezín, historie, která nesmí být zapomenuta. Optika Klingr, jediná optika v Litoměřicích s bezbariérovým přístupem. Dioptrické i nedioptrické a sluneční brýle, brýlové čočky, obroučky a příslušenství. Odborné poradenství, 23 let zkušeností, profesionální měření zraku při nákupu brýlí zdarma. www.optikaklingr.cz LTNet.cz nabízí základní služby připojení k internetu, televizi a telefonování domácnostem a malým firmám. Zároveň profesionální služby v oblasti výstavby a propojování sítí určené náročnějším zákazníkům. LTNet.cz Internet Provider. Masopust svými kořeny sahá daleko do historie. Jeho tradice se na mnoha vsích v různých podobách začíná po letech znovu oživovat. Stejně tak je tomu v malebné staré vesničce Zubrnice, nacházející se v klínu kopců Českého středohoří. Ústečané znají tuto vesničku především díky skanzenu lidové architektury, který tu byl postupně vybudován díky hodnotným stavbám v samotném centru obce. I tady již před 20 lety poprvé došlo k navázání na staré lidové tradice a byl obnoven masopustní průvod masek obcí. Ten letošní byl naplánován na sobotu 18. února. Sraz účastníků byl ve dvoře domu Zloubí. Tady starosta pomyslně předal maskám vesnici a dovolil jim uskutečnit průvod. Průvod vyrazil ze dvora krátce po 10. hodině. Doprovázel ho folklorní soubor Dikita z Krásné Lípy. Přestože počasí nebylo zrovna příznivé, masek tady bylo požehnaně. Začalo to pravé veselí, tančilo se, zpívalo se a hlavně hodovalo. Průvod masek šel od jednoho domu k druhému. Hospodyně tady měla podle starého zvyku vždy připravené jídlo a pití pro všechny, a tak dokud bylo co jíst a pít, nikam nikdo nespěchal. Pozdravili se staří známí, povídalo se. Ti, kdo masopustní průvod absolvují každý rok, už dokonce věděli, co jim v jakém stavení připraví za dobroty. Tady to byly vynikající koláče, jinde například bramborák a samozřejmě, jak jinak, nechyběla dobrá slivovice a jiné lahodné pití. O klidný průběh a bezpečnost průvodu se starali dva uvědomělí příslušníci Sboru národní bezpečnosti. Dbali především o plynulost silničního provozu, ale i ukázněnost členů průvodu. Přes nepřízeň počasí nechyběl humor a dobrá nálada a tak není divu, že jsme za pár hodin s průvodem obešli téměř celou vesnici. Dobrý den, zeptám se vás, jak se vám dneska líbí v Zubrnicích, co jste tady měla dobrého už? Líbí se mi moc, měla jsem buchty, čaj a nějaký maso. Dobrý. Pořád je to hezké. Nádherný, protože mi to vrací dětství. Nádherně, jako vždycky. Jezdím z jižních Čech, vozím sem slivovici i bylinku. Super, je tady pohodová atmosféra, všichni se baví, snějou, takže super. Když vidím, že jste tady dneska služebně, jak se vám tady líbí v Zubrnicích? Líbí se mi tady moc a chtělo by to trošku morálku. No mě se tady moc líbí, tady mám kolegyni z postgraduálu, tady podívejte se, tady... Pojď ke mně, Lucko, to je moje kolegyně z postgraduálu, kde jsem studoval a máme se moc rádi.
Tradiční akce je pořádána pod záštitou Národního památkového ústavu, potažmo souborem lidové architektury Zubrnice, který se stará o akce po celý rok. A tak jsme se zeptali toho nejpovolanějšího, vedoucího skanzenu. Masopust zdaleka ještě není u konce. Jak byste hodnotil ten letošní ročník? Já myslím, že velmi dobře, hlavně, že neprší a sešlo se dost lidí. Masky jsou některé velice zajímavé, takže bych řekl, že Masopust Zubrnici byl úspěšný. Místní sice tvrdí, že průvody byly v minulosti ještě bohatší a domů, kterých se prošlo, bylo ještě mnohem víc. Mnohem důležitější ale je, že tradice stále žije, že se jí účastní už další generace a že se lidé, ač nemusí, chtějí sejít a den si užít. Pohanková pomazánka s avokádem, jáhlový nákyp nebo polentový koláč. Svou kreativitou se při vaření mohli pochlubit žáci prvních a druhých ročníků základních škol. Na Litoměřické střední škole pedagogické, hotelnictví a služeb změřili síly ve vědomostech o zdravé výživě. Máme tady zastoupeny 4 školy. Je to základní škola Havlíčková, Božena, u stadionu a na Valech. První stupeň si připravuje zdravou školní svačinu a druhý stupeň už se pouští do kulinaření a dělá v podstatě oběd. A dnešním tématem je obilovina bezlepková. Děti na tom prvním stupni dělají i pomazánky, takže máme se určitě na co těšit. Kromě Radky Hazuchové, výživové poradkyně a spoluautorky projektu Sídlem si nehrajem, aneb jsme to, co jíme, který již 3 roky ve spolupráci s městem připravuje, zasedli v porotě i další odborníci a také starosta Litoměřic Ladislav Chlupáč. Skvělá akce, jako již tradičně, tato akce je pořádána zdravým městem Litoměřice ve spolupráci s pedagogickou hotelovou školou v Litoměřicích a ve spolupráci se základními školami. Jsem rád, že žáci 4 základních škol předvedli opět to, že umí i připravovat velice chutná jídla. To téma nebylo jednoduché, protože vařit bezlepkově je někdy tvrdý oříšek i pro dospělé. A musím říct, že jídla byla všechna chutná a řekl bych, že některá dokonce vynikající a já si rozhodně vezmu některé recepty a pokusím se připravit podobné jídlo, překvapit třeba manželku a připravit i podobné jídlo i doma. První místo soutěže opět obhájila základní škola Havlíčkova. Body se získávaly z výsledků v testech a v praktické části porotci hodnotili vzhled a chuť jídla a také prezentaci na téma Znáte příběh svého jídla. Vítězné družstvo sehrálo dokonce scénku o tom, jak se staročeská rodina podivuje nad tím, jaké potraviny v dnešní době jíme a nevážíme si tradičních surovin, které jsou pro naše tělo přirozené.
Městský úřad Lovosice hlásí změny a zvýšení komfortu nejen pro občany města. Od dubna se lovosické svatby budou konat v hlavním sále Pfanšmitovy vily, kde vznikne obřadní síň. Kachlová kamna, dřevěné obložení stěn, zdobený strop a doplňky sálu budou skvělou kulisou pro fotografy. Do Pfanšmitovy vily se přestěhuje také matrika. V současné době na městském úřadě v Lovosicích probíhá stěhování odborů, týká se to stavebního úřadu, odboru sociálních věcí a zdravotnictví, živnostenského úřadu a části odboru tajemníka. Stěhování začalo přestěhováním archivu stavebního úřadu. Všechny úřady by občané měli najít teďka pohromadě, například když půjdete na sociální věci, naleznete všechny na jedné chodbě. Souvisí s tím přesunutí obřadní síně do Pfanšmitovy vily a také matriky. To proběhne v dubnu letošního roku. Je to především z důvodu toho, že městský úřad si od toho slibuje úsporu nákladů, také zefektivnění chodu a dále zlepšení orientace pro občany. Co se týká zlevnění, největší zlevnění předpokládáme u stavebního úřadu, protože ten se celý přestěhuje a my budeme moct pronajímat celou druhou budovu stavebního úřadu. Náklady v současné době na rok jsou zhruba 250 tisíc korun na údržbu energie této budovy. Zájemci se mohou hlásit na odboru majetku. V hale Lovosického městského úřadu a v celé nové budově je nyní navíc možno přihlásit se na internet. Funguje zde totiž Wi-Fi připojení zdarma. V budoucnu bude v hale Lovosického městského úřadu také automat na kávu.